Dobrý den, syrový dopravní projektant, jinak teda spolupracuji s pražskými matkami na bezpečných cestách do škol. Já jsem se chtěl zeptat, protože já jsem zaznamenal na tom portálu Chod si sobě hodně podnětů, které spíš byly na to parkování a tak dále, takže to spíš směřovalo někam na policii nebo městskou policii. Chtěl jsem se zeptat, jestli jste se snažili třeba do toho zapojit tu městskou policii a policii ČR, že by jim třeba chodili podněty, které jsou právě o tom parkování. Byla tam snaha tohle to nějak provést? Nebo jste narazili někde na něco? Chceš odpovědět ty? No, snažili jsme se, je to součástí rekonstrukce portálu, která ještě nebyla teda spuštěná, takže chtěli bychom tam udělat nějakou kolonku, kde přímo tady ty problémy budou chodit na policii. Případně dát i lidem informaci o tom, že často to nejsou věci, které se hodí na ten portál, protože to jsou krátkodobé věci, že to spíš o tom, komu zatelefonovat, na jaké číslo a vyřešit ten problém rychleji. Pokud to nejde o nějaký dlouhodobější problém, jako jsem třeba ukazovala příklad těch potom realizací, kde se prostě dlouhodobě třeba špatně parkuje. Já právě jsem chtěl reagovat tady na občana z Prahy 4, který měl ten svůj příspěvek a vlastně ty řešení tam jsou tři. První je chtít po někom, aby to tam nějakým způsobem vylepšil, vyspravil tak, aby se tam neparkovalo. A to třeba často se dozvíte, že nejsou peníze, většinou se dozvíte, nebo že to je v pořadníku a tak dále. A druhá možnost je prostě každý ráno, když jdu kolem, tak zavolat na tu 156 nebo 158. Jednou mýmu kamarádovi se podařilo vyparkovat na prostě dlouhodobě takovýhle pruh, je to u Vyšehradského tunelu. Prostě každý ráno, když šel kolem, zavolal měšťáky a řekl jim dobrý den a zase se tady parkuje v rozporu se zákonem a prostě s vyhláškou. Oni tam většinou parkují ti samí, takže prostě když tam šli, tak to zjistili. No, to je druhá možnost. A nebo prostě poslední možnost je třeba jim napsat mail, vyfotit si to a napsat policii ČR a městské policii e-mail, protože oni to musí řešit. A když jim to přijde 10krát, tak už se naštvou a třeba s tím něco budou dělat. Ale jo, je to takový ty výchovy, prostě je to taková mravenčí práce. Jo, ale říkám, že i jsou úspěchy, že se prostě fakt podařilo, že to tam dneska je prázdný nějaký místa. No. Praha 4 je prostě navštěvovaná takovým způsobem, že hol to asi opravdu horší. No. Takže já bych poprosila pana Kyslíka, jestli by mohl zareagovat na tu prezentaci pana Vaňka, která se právě týkala parkování. Jenom za svou zkušenost bych chtěla říct, že vlastně na těch místech, kde se věčně parkuje špatně, se dá přeci také nainstalovat, respektive udělat nějaká stavební úprava, která by zabraňovala tomu parkování. A teď předávám slovo panu Kyslíkovi. Já děkuju. Takže my na Praze 4 samozřejmě se snažíme nějak řešit to parkování. Snažili jsme se to vyřešit parkovacími zónami, protože nejvíc těch aut jsou vlastně najíždějící vozidla lidí, kteří bydlí někde za Prahou a dojíždějí do centra, do Prahy za prací a nechávají ty vozidla buď po té ose toho metra C, kde někde zastaví a pak jedou buď metrem dál, nebo končí na Praze 4 v té oblasti toho BB centra. Poté ty zóny měly být u těch hraničních oblastí z Prahu 2, kde opět ty lidi, kteří jedou na Prahu 2, tak to nechají na té 4C a dojedou dál tramvají potom nábřeží. Jednou z těch variant, protože magistrát hlavního města nám ten projekt zamítl, teďka se řeší v současné době, jaký alternativní projekt se udělá s těmi parkovacími zónama. Praha 4 se snaží s těmi stavebními úpravami, dáváme sloupky na to, aby nevjížděli přímo na ten chodník ty řidiči dál, poté různé zábrany, teďka používáme ty palisety, ale opět my jako úřad žádáme technickou správu komunikací, aby tam udělala tyhle ty zábrany. Je na technické správě komunikací, kde to udělá a jestli na to má ty peníze nebo nemá ty peníze. A pokud my vyčerpáme možnosti jako dopravní značení tyto stavební úpravy, tak je na městské policii samozřejmě, aby hlídala a důsledně kontrolovala to
nezákonné, nepovolené stání. A já jsem i proto, aby ty vozidla, které špatně parkují, aby je okamžitě odtahovaly. Bohužel zase není v silách městské policie veškeré ty auta okamžitě odtáhnout, všem dávat ty pokuty. I když z mojí zkušenosti teďka to funguje poměrně dobře, já sám jsem dostal pokutu, dostal jsem lístek a za týden už mi přišlo z magistrátu, abych zaplatil pokutu, takže příště si dám pozor. Takže takhle to máme teďka s parkováním na Praze 4. A můžete říct něco konkrétně k těm místům, které tam zmiňoval pan Vaněk, ta oblast kolem Bratří synku a Nuselská a tak dále, to pan Vaněk vám sám může říct. A ještě potom, kdybyste byl tak laskav a mohl odpovědět mi, proč na čtyřce není tolik těch stavebních úprav proti parkování, na dvojce jich je spousty a já bydlím teď na čtyřce a tam to je v podstatě jenom, pokud vím, v té oblasti Brumlovka, kde si to nechal, ale za své peníze udělat ti developři, kteří tam stavěli. Tam je to velmi dobře vyřešené, v ulice Bárova, prostě přímo ten prostor před ČEZem. Děkuju. Tak oblast náměstí Bratří Synků, tam problematika parkování, vlastně Nuselská ulice, Otakarova ulice, tyto velké ulice, kde jezdí tramvaj, tak tam není příslušný správní úřad Praha 4, ale je to magistrát, takže my opět můžeme pouze podat podnět magistrátu. A já se omlouvám, já jsem nebyl přítomen té prezentaci pána, já jsem přišel později. Ach tak, tak my vám ji asi pošleme, můžeme? Děkuji. Já jsem si právě vás nevšimla, proto jsem se ptala, kde je pan Kyslík. A ohledně těch zábran toho parkování, tak my je máme převážně, je to v oblasti Nuslí, kde je ta zástavba hustší. Je to vlastně ta stará zástavba činžovních domů, kde jsou užší silnice, užší chodníky, takže tam to dáváme prioritně, protože Praha 4 je poměrně rozsáhlá oblast a snažíme se to dávat tam, kde je to nejvíce potřeba. Máme vlastně k dispozici studie, kde ty auta stojí nejvíce na tom chodníku, tak postupně, jak máme prostředky, tak se snažíme tyto sloupky instalovat. Ono také dochází k tomu, že ty občané parkují mezi ty sloupky, anebo kradou ty sloupky a dávají je do sběru sběrných surovin. Takže se snažíme obnovovat a ten počet zvyšovat. Děkujeme a prosíme ještě, tady vlastně pan Mach reagoval si na tu Nuselskou a potom z TSK už pan Čech odešel, že jo? Ještě se vrátí. Tak je to dobrý. Tak já bych si dovolil reagovat na tu Nuselskou. Nejprve teda, jestli to je v tom portálu, ty podněty. Protože já teda jako tam, jo, je to tam. Takže já se poptám u kolegů, jestli to někdo z nich řeší, jestli to prostě v tom systému někde nepropadlo někam špatně. To vám teďka neslíbil tu informaci, ale podívám se potom. Ale trošku obecně k tomu bych chtěl říct ještě to, že jednak opravdu je tady problém dodržování těch pravidel a předpisů. Nechci tady diskutovat o schopnostech a kapacitě policie, ale k tomu tématu těch stavebních úprav, které samozřejmě dokážou to často nahrazovat, tu řekněme, nečinnost policie, tím, že jakoby fyzicky znemožní to parkování před těmi přechody, tak konkrétně podle těch tramvajových tratí si dokážu představit, že to by byl veliký problém tam udělat stavební úpravy, čistě z toho důvodu, že ty komunikace jsou dopravně významné a v okamžiku, kdyby se tam měla rekonstruovat tramvajová trať, k
k čemu čas od času prostě dojít musí, protože se jinak rozsype, tak je nutno mít tam prostor pro náhradní autobusovou dopravu i proto, aby prostě ta komunikace mohla stále té dopravě být v omezené míře po dobu té rekonstrukce sloužit. Takže to na některých komunikacích opravdu omezuje ty stavební úpravy. Právě z toho důvodu tam je, prostě existuje ta možnost toho dopravního značení, které de facto má tu situaci řešit jinak než stavebně. Bohužel ta míra nerespektování je tak vysoká, že to není funkční opatření. Děkuji, vy se hlásíte do diskuze. Dobrý den, jmenuji se Milan Mrtík. Problematiku ani několik problematiků znám, jako ze stavebního podniku. Jak do stavebních opatření do nákladu se zbou by se dalo použít? Podjavní práci takzvaně. Kolem zvýšené podjavné trati, kolem pravé trati, kolem toho přesně podjavní trati se prostě parkuje a ty auta tam parkovat nebudou. Jasně, je to jedno z možných řešení, otázka samozřejmě, a přiznám se, já tu situaci tam neznám tak dobře, abych na to dokázal konkrétně reagovat, ale je tam nutný zkontrolovat podélný vlastně, nebo příští profil té komunikace, to znamená, jestli se tam vůbec vejdou. A druhá věc, a dokážu si to zrovna na té muselské opravdu krásně představit, v okamžiku, kdy tam ty podélní Prahy vzniknou, je dost možný, že ty auta tam budou parkovat nadále, a kdokoliv tam bude být průjíždět, tak budou jezdit po těch kolejích. To se obávám, že v tomto případě může klidně hrozit. Nicméně, jak říkám, já tam to místo neznám tak přesně, abych teďka dokázal reagovat, jestli to tam je nebo není technicky možný. Ona ještě druhá, ona je podobná situace na Vinohradský do centra před muzeem. Tam mám nějaký známý, který jsou někde na Svaté Matějská podobně, říká se, že tam je třeba nechce stavat městská část. Takže jestli se to městská část ne. Co je na ty čtyřky u těch muzeckých nejčíčení? Můžete. Já bych tam reagoval z mikrofonu na tu otázku, jestli na tom portálu. Na tom portálu to bylo to vyřešeno, jako neznám to zatrát trošičku. Já jsem mě poslala tady e-mail paní ministra Štíbrová, co se nemýlím. Jsem tady už nevím, jako hodně dávno. A ta opatření tam byla přijata. Je to opatření do jednotky lékárny, skutečně vysoký zábrany do věcechnických recepty. To prostě pracovali mezi lékárnou a spořitelnou, jako jsme nádraží. A na té investici přibylo právě ten zákaz zastavení od nejvyšší značky od rohu za přechod, jo, kde je bez časového omezení. Jako dřív tam je časové omezení od duši 7 do 11 a od 13 do 18. Teď je tam už na prvnou periodu a kleskrý. Samozřejmě, že si to vůbec nevšiml. Já jsem to pozoroval pár, když tam zaparkoval, kde tam jako na prvnou zákaz zastavení. No, opravdu, byla se auta, že se podíval do značky. A pak mi říkal, no, já to jdu spadnout. A odešel. Jednou jsem se dozvěděl, že mám jít to, když jsem čel, jo, jako řidiček, kde jsem pozoroval. Prostě ty věci jsou vysvětlí adventní a opravdu pokud tam ty nebudou nějaké opatření represí, tak to bude pak pořád. A viděli jste na té prezentaci, jak připadá pohled obce, vždycky vstupí babička, která bude poukázat a onda, co tam zaparkována na základ zastavení a jestli něco nejde, pak tam vstoupí a mužíky se auták, která tady má 60, odvede si tam přísíku a vůbec represí nebo babičku nebo oběde a jde dál. Takže děrodení pořád. Já jsem teďka dokončil trošičku, neviděl jsem jedinou pokutu za poslední dva měsíce. Ukradl ta auta, jestli tam registrček nebo nemají nic. Městská policie se to úplně mimo. To máš to tady. Oni tam chodí, já si to kolikrát jako upozorní, tak ho chodí také. No tak, mě poslechnou a do auta. Respektive už tedy, protože já mluvím za tramvaje. Jestli jí dají, nedají, na pokutu se vpějíš, tak to zase dá. Městská policie naprosto na Praze 4 sama určitě. Já jenom se dovolím reagovat, že máme v úterý výbor pro dopravu. Bude tam přítomen pan ředitel městské policie na Praze 4, takže já mu tu
Prosím, prosím pěkně mluvit do mikrofonu, protože jinak to není slyšet. My nahráváme, abychom věděli udělat z toho závěry. Děkujem. Já jsem se chtěla zeptat trochu z jiného soudku, ale mám dotaz na pana Kmetě. Jak se vám podařilo dosáhnout té 40% úspěšnosti? To, že to u nás teda většinou otázka peněz. A zajímalo by mě, jak je to u vás. Asi je dôležité podotknúť, že odkaz pre starostu sa zameriava na väčší spektrum problémov asi ako chodci sobie. Že proste prichádzajú na to aj iné kategórie podnetov, ktoré možno na vašej stránke sa nezobrazujú. Čiže komplexne pokrývame viac menej všetko, čo sa v tom meste deje. V tom momente, keď sú tam aj také čierne skládky, nejaké iné, ako napríklad ten príklad z Prievidze, keď sme ukazovali ten oporný múrik, čiže to sú podnety asi, ktoré až tak priamo sa neriešia ani na vašom portále, čiže to je asi väčší spektrum tých podnetov, ktoré sa dajú rýchlejšie a ľahšie oprav riešiť. Aj napríklad pokazené lavičky a podobne. Tak možno v tomto vidím. A ja bych sa zase ráda zeptala, jak to vlastně organizujete, tu administraci portálu, když máte 37 samospráv na starosti, tak v každém městě je jiný administrátor a pak se to nějak dává dohromady, nebo... Pre Bratislavu máme v súčasnosti troch administrátorov, ktorí majú rozdelené jednotlivé mestské časti a zároveň potom aj komunikujú s magistrátom mesta Bratislava. A potom v každej tých samospráve po celom Slovensku máme jedného administrátora. Sú výnimky, v rámci máme jeden človek rieši Banskú Bystricu aj Šalu a ja napríklad administrujem Prievidzu a mám vôbec Červeník. Ale vždy sa snažíme tou formou ísť, že keď oslovíme novú samosprávu, tak tam hľadáme zároveň lokálneho dobrovoľníka, ktorý sa zaoberá alebo má záujem o veci verejné a zároveň vždy kontaktujeme tú samosprávu, že tento človek bude za nás komunikovať. Samozrejme, sme tiež teraz v takom štádiu, že chceme sa ďalej rozširovať, radi by sme pokrývali budúci rok všetky okresné mestá na Slovensku. Ale tiež vidíme limity v súčasného systému, čiže tiež sa snažíme zlepšovať a hľadať možnosti, ako ten systém zdokonaliť, aby sme sa v budúcnosti vyhli nejakým problémom. Napríklad teraz pripravujeme etický kódex administrátora a zverejňovať aj ľudí, ktorí pracujú na odkaze pre starostu, aby sme sa nedostávali do konfliktu záujmov v niektorých situáciách. Ďakujem. Prosím, děkujem. Prosím pěkně, pána z TSK tady, pana Čecha ještě nemáme, ale z městských částí je tu ještě z odboru dopravy Prahy 6 a z odboru dopravy Prahy 15. Chcete vy něco říci k... Havel, odbor dopravy Praha 15. Já bych chtěl, nechtěl jsem mluvit, my komunikujeme písemně, pravidelně. Já bych se chtěl vyjádřit vůbec k tomu portálu, k fungování. Já bych navrhoval úpravu v tom smyslu, že by tam byly odkazy na jednotlivý odpovědný orgány, co se týká samosprávy, státní správy, pověřených organizací za správu ve vlastnictví hlavního města Prahy a přímo ty příspěvky posílat na tyhle ty odpovědné místa. Protože veškeré příspěvky, aniž by správce portálu je projednal s příslušnou městskou částí, tak je směrována na městskou část jako takovou. Odpovědný zástupce samosprávy, který to dostává, tak to hned přesměruje na odbor dopravy většinou nebo na silniční správní úřad. A řešení těch záležitostí, kdy, jak to říkal inženýr Gál nebo zástupce starosty za Prahu 2, ten příslušný odbor dělá pošťáka
pak dlouhodobě sleduje, jestli se s tím vůbec někdo zabývá na městě nebo na technické správě komunikací. A ten příspěvek na tom portálu je pro normálního občana, když se na to podívá, tak má dojem, že s tím ten úřad městské části nic nedělá dlouhodobě, i když je tam napsáno, že to předal magistrátu. Víte, moje zkušenosti, kdy tam třeba je uveřejnili dva roky požadavek na zřízení přechodu pro chodce na magistrát, protože to je komunikace první třídy. A i přes moje urgence magistrát nereaguje třeba. Ani nereaguje odpovědní na ten portál, že to nejde, nebo že tam jsou blízkosti, přechody a takhle. Takže tohle bych doporučoval, aby než přepošlete nebo se zveřejní ten příspěvek, aby to bylo třeba konzultováno se mnou nebo s tím příslušným pracovníkem na tom úřadu městské části. A on vám řekl, kam ten příspěvek směřovat. Jestli teda na to můžu reagovat, tak ona potom, tady vlastně se ta zodpovědnost přesouvá na nás a my se teda domníváme, že pořád vlastně úřad, nebo ta městská část má svůj úřad ne, a ne. Ten je tam pro občany. Když já to pokudu jako normální občan, ten váš portál, ano. Tak ta odpovědnost je na té městské části. Vy jste to předali na městskou část. Ano, ale vy jste kompetentní k tomu, abyste to přeposlali, teda udělali toho pošťáka, přeposlali to té zodpovědné osobě nebo organizaci. A vlastně zase na druhou stranu je to vaše městská část a vy jste pro ty občany prostě úřadem, na který oni by se měli obracet. A pro ně je to jinak hrozně složité prostě sledovat a komunikovat s jinými osobami. Já se domnívám, že vy byste měli to tam přeposlat a potom vlastně sledovat a hlídat si, jestli se s tím problémem něco děje. Já ještě k tomu dodám, řekla jste dobře městská část, ale úředník není městská část. Úředník je úřad městské části. Dobře, tak to tady slovíčka říme, ale myslela jsem tohle, že jo? Pak se chci zastavit u těch jednotlivých příspěvků. Je to složitý řešení, protože všechno je vázané na finance hlavního města Prahy. Z větší části, z 95% je to všechno vázané na finance hlavního města Prahy, kdy jednak je vlastnictví pozemků hlavního města Prahy, to znamená komunikovat s odborem majetku, magistrátu, a pak je, jak tady bylo taky řečeno, většina komunikací je ve vlastnictví hlavního města Prahy a vykonává tam státní správu, technická správa komunikací. Jak všichni víme, tak rozpočet pro technickou správu komunikací je rok od roku menší, bych řekl. A ten občan to neví. To znamená, že my nemůžeme přikazovat jako úřad městské části nebo městská část městu a technické správě komunikací rozhodnutím nebo výzvou, co mají dělat a takhle. Teď poslední příspěvek, který jsem zodpovídal předevčírem nebo včera, bylo, že třeba zmizely odpadkové koše na ulicích. Zmizely odpadkové koše, protože technická správa komunikací přišla v rámci rozpočtu peníze a minimalizuje počet odpadkových košů na ulicích. Ale my to neovlivníme jako úřad městské části, jako silniční správní úřad. Dál opravy komunikací. Zase vázáno na rozpočet technické správy komunikací, nebo i na rozpočet městské části, pokud je komunikace ve vlastnictví městské části. A signalizace, zřízení přechodu. Zase
vázanou buď na konkrétní akci, třeba u nás komunikace první třídy Švehlova, kdy se udělala signalizace na křižovatce Švehlova-Vladická, ale bez přechodu přechodce. V rámci rušení přechodu pro chodce úrovňových designalizací přes tramvajovou trať zrušil magistrát odbor dopravních agent přechod a 5 let bojujeme o to, aby signalizace na této křižovatce byla doplněna o přechod pro chodce. Není to, to řešení těch závad a odstraňování závad opravdu není jednoduchý. My se snažíme teda pro tu pěší dopravu na Praze 15 dělat, co můžeme. Máme z 90% vytvořený bezbariérové přechody. Teď je doplňujeme ještě o rekonstrukci, kde chybějí ty optický pásy pro nevidomí. Snažíme se, máme dobrou spolupráci s technickou správou komunikací, oblastní správou Praha Východ. My se snažíme odstraňovat v co nejbližší době, v co nejkratší době závady na komunikacích a na chodnicích. Ale některé ty problémy jsou dlouhodobého řešení. Nevíme. A nelze třeba po mně chtít, když problém je předaný někomu jinému, třeba na magistrát, abych já 5 let rugoval magistrát o řešení problému. Magistrát nereaguje, neodpovídá, ne. Ale pořád na tom portálu to je jako problém neřešený z hlediska městské části. To má být svěření té městské části. Radnice poslala pražské TSK 25 milionů na úpravy chodníků. Je to sice hezký, co mi dáváte, ale trošku bych chtěl se zajímat o tom, jak jsou rozdělovány peníze z hlavního města Prahy na jednotlivé radnice a která radnice má, jaký má jaký příjem. Třeba Praha 6, Praha 2, Praha 1, Praha 10, Praha 4 má obrovský příjem z místních poplatků, ze správních poplatků. My ne. Jo, proto máme snížený rozpočet. Já mám třeba na údržbu komunikací, protože náš odbor dopravy vykonává jak samosprávu, tak státní správu, tak na údržbu komunikací v letním a zimním období s tím, že, jak už tady bylo řečeno, tak naše městská část zajišťuje x kilometrů komunikací za hlavní město Prahu, na který vynakládá 800 až 900 tisíc ročně, tak já mám vyčleněno na opravy komunikací ve vlastnictví městské části, což je cirka... Pane Havle, my hlavně vás nechceme obviňovat, to v žádném případě. Ne, já tady jenom vysvětluji z hlediska praxe. Ano, ale tohle to je známá věc. Ono už se tady ze začátku mluvilo právě o tom, že ta systémová chyba je vlastně v tom, že vy spravujete něco, na co nemáte vlastně vliv a finance. A měli bychom se tedy zřejmě snažit o to snad i změnit, bylo by třeba snad i změnit legislativu, prostě aby se o ty komunikace staral ten, kdo je může i zafinancovat. A nicméně tady na portálu teď řešíme, jestli máte dělat pošťáka nebo ne. My se o tom určitě ještě budeme bavit, nejenom s vámi, ale i s magistrátem. Dlužno říct, že my jsme původně chtěli vlastně ty podněty, aby byly zasílány na magistrát jako vlastníkovi. Ale ten s tím nesouhlasil. A tak nakonec došlo k téhleté dohodě. My víme, že to není v žádném případě ideální řešení. A nicméně, co se týče těch peněz, my neustále plédujeme za to, i víte, že jsme vám posílali dopis, aby se městské části přímo obracely na radu, když rozhodovala o rozpočtu, protože na
na ty akce, které mají být, které teda jsou hlášeny na tom portále, se nedostává peněz, prostě rozpočet BESIP a další položky rozpočtu magistrátního, které se týkají chodců, se snižují každoročně. V loni byl BESIP 10 milionů, což znamená v podstatě nula. A než dám slovo vám, který jste se hlásil, dovolte mi jenom, protože to navazuje, co píše pan Čech, který je z Prahy 10 z odboru dopravy a který se nemohl zúčastnit. Jeho názory jsou vlastně trochu podobné. Říká, my jsme ho prosili o názor na ten portál. Principiálně mi vadí, že se zřizují podobné aplikace, jejich spousty, Výmoly, CZ a td., ale neposkytují se dostatečné finanční prostředky na řešení obdržených požadavků. Viz BESIP, ale hlavně TSK. My se vlastně, to říkám já, nemůžeme vymlouvat na to, že TSK má málo peněz, ale musíme nějak usilovat o to, aby těch peněz bylo dost i na tom TSK, na tyhle ty záležitosti. A teď pan Čech. Pokud portál má zájem fungovat a zajišťovat řešení požadavků, měli by si jeho provozovatele prosadit u příslušných zástupců hlavního města Prahy vyčlenění finančních prostředků přímo na plnění požadavků z portálu. Jako kdybychom měli disponovat nějakou nadzemskou silou. Například na údržbu komunikací jsou určité finance běžně uvolňovány, ale plnění někdy ryze kosmetických požadavků z portálu se provádí na úkor jiných oprav, které byly požadovány daleko dříve, jen nebyly takto medializovány. Pokud portál speciálně přidělenými financemi podpořen není, akorát umožňuje veřejnosti pranýřovat správce za jeho neschopnost. Portál by měl provozovat někdo, kdo penězi disponuje a chce vědět, kam jsou potřeba uvolnit. No a pak říká to, co říkají všechny městské části, že požadavky jsou zasílány na nekompetentní úřady městských částí. Takže ještě, abych to nečetla celá, ale ten konec. Opět tedy, že by se měly ty podněty posílat rovnou podle toho, jak o tom mluvil pan Mach, co komu patří, buď to TSK, Ropidu, dopravním podnikům, Eltodu, městské policii a tak dále. Takže to opravdu zase není možné, ale zřejmě, pokud jde o ty běžné úpravičky, tak jak tady říkala kolegyně, nějakou kolonku pro TSK asi na tom portále bychom měli mít. Já teď mám udělím slovo, děkuji. Já bych k tomu jenom měl něco z pohledu uživatele. Já jsem ještě předtím, než chodci sobě existovali, se obracel na městskou část, samozřejmě v naivním domnění, že chodníky a komunikace na městské části patří. A oni mě říkali, že dobře, hezky, že nám to posíláte, ale posílejte TSK. TSK nemá na portálu možnost ukazovat nebo posílat podněty, včetně obrazové dokumentace, to znamená, není tam vidět fotka. A to, co vidím jako velkou přednost portálu Chodci, je možnost vidět, kdy ten podnět byl podán, kdo se s ním má zabývat. A teď se dostáváme do té sporné oblasti, že pokud to dostane městská část k řešení a nejenom na vědomí, tak je jim úkolem to předat dál, ať už je to TSK nebo komukoliv dalšímu. A samozřejmě z pohledu ostatních uživatelů toho portálu se to může jevit, že to teď je na městské části. Na druhé straně pořád jako vycházím z toho, že by městské části jako takový mělo záležet na tom, jak sama vypadá. To znamená, co se děje na jejím území a v jakém stavu se vynachází. A sama by měla usilovat o to, aby urgovala TSK, aby urgovala instituce, které jsou potom v
konečném důsledku schopný nebo povinný tu danou věc zajišťovat. Ten argument pana Čecha považuji za absurdní, to znamená, není možný chtít po chodcích, aby měli nějakou lobby za sebou, která prosadí, že TSK najednou dostane miliardu na to, aby všechno vedla do pořádku. A z hlediska uživatele, to znamená někoho, kdo užívá město a nemá na to čas ani prostředky, aby se dovzdělával ve všech složitostech úředních postupů, je potřeba nástroje, jak tohleto eskalovat. Pokud pošlete podně TSK, nikdy nedostanete zpětnou vazbu, anebo pokud je to výjimka. Neřeknou vám, řeší to ten a ten člověk, neřeknou vám termín, kdy se to stane, kdy se to vyřeší. Takže ten podnět, který tam bona fide pošlete, končí v černý díře, nemáte žádnou zpětnou vazbu. Proto si myslím, že ta oblíbenost portálu TSK je vůči hledně nižší. Díky, ale teď se už předtím hlásil tady pan. Dobrý den, jmenuji se Sachlou, úřad městské části Praha 6, odbor dopravy životního prostředí. Abych navázal na to, co říkal teda kolega z městské části. Do jisté míry s ním souhlasím, jenom k tomu řeknu pár poznámek. Původně na portálu bylo uvedeno na městské části nikoliv lokalizace, ale byla tam uvedena odpovědnost. Přímo tam bylo napsáno slůvko odpovědnost a za všechno nesla odpovědnost městská část. My jsme teda tuto připomínku dávali, to se naštěstí změnilo, čili dneska je tam lokalizace napsáno, nikoliv odpovědnost, tak to musím říct, že to bylo taky to, co nás ze začátku trošičku trápilo. Ale co se týče toho přeposílání těch subjektů, jako pohled občana, který jste prezentoval, je naprosto logický. Prostě já to pošlu někam na úřad a ten si s tím dělá, co chce, ať už to je jeho otázka, nebo není jeho otázka. Ale myslím si, že by stálo určitě za to, když jste hovořili o tom, o té rekonstrukci portálu a třeba o té možnosti přeposílání na městskou policii a na státní policii některých podnětů, tak já, když jsem procházel třeba podněty, které se týkají městské části, nebo u nás Prahy 6, tak jsem si dělal takovou bilanci, možná by stálo za to prostě udělat tu bilanci pro všechny městské části a z té bilance, kterou já jsem dostal, tak přestože dostanu na stůl všechny ty podněty já, tak zhruba opravdu kolem 50% jsou to podněty pro technickou správu komunikací a kolem 40% jsou to podněty pro městskou policii nebo pro státní policii. Čili já přestože musím nějakým způsobem se vypořádat se všemi podněty, tak ty podněty na městskou částí těch je skutečně kolem 10%. A ono, pochopte, prosím, že pro ty kolegy, pro ty úředníky, oni mají poměrně své práce dost, které jsou sami o sobě kompetentní. A teď si představte, že já budu řešit 100 příspěvků a z těch 100 příspěvků já 90krát dělám pošťáka, 90krát přeposílám, 90krát kontroluji, jestli skutečně bylo reagováno ze strany odpovědných subjektů. Jenom chci říct, je to prostě trošičku demotivující záležitost potom, takže snažte se to pochopit i z té druhé strany. Pravda samozřejmě je, že i když teď hovořím třeba o pouhých 10% případů, tak samozřejmě celá řada z těch případů, které teda nemůžeme řešit my jako městská část, tak určitě by městskou část měly zajímat, ať už samosprávu, státní správu, to s váma naprosto souhlasím. Jenom říkám, jestli by nestálo za to aspoň teda opravdu přeposílat na TSK, na složky policie a na městské části. Rozdělit to aspoň na tyto tři základní subjekty. Určitě na základě toho vyhodnocení, pokud se ta rekonstrukce připravuje webu, tak si myslím, že určitě budete schopni sami si tohle si to vyhodnotit a říct teda, samozřejmě pak jsou i podněty typu Eltoro a podobně, ale zase z těch není tak velké množství. Takže myslím si, že opravdu aspoň u nás na Praze 6 nejčastěji policie, TSK a až potom někde dlouho vzadu teda odbor dopravy životního prostředí městské části, jenom jako poznámku. Já zase teda si myslím, že pokud říkáte, že vlastně jenom 10% jsou věci, které vy můžete potom řešit, tak vy nebudete vědět o 90% problémů, které v té městské části máte. A dobře, parkování je třeba věc policie často, ale parkování je opravdu velký problém Prahy 6 a vy ho určitě řešíte, takže jako já pořád nevím, jako co by bylo ideální, jo? Myslím si, že pokud to budeme takhle rozposílat, takže nakonec se to úplně vytratí.
Jo, když to nebude u nějaký prostě. Abych nechtěl vás nutit do nějakých jednotlivostí, diskutovat o jednotlivostech. Co se týče parkování, věřte mi, že většina podnětů, které dostaneme na parkování, tak mě opravdu nic nepřinese. To, že vidím, že někdo parkuje na chodníku, no tak to vidím. A to, že je problém s parkováním na městské části, toho jsme si vědomi. Snažíme se s magistrátem komunikovat o parkovacích zónách asi 5 let. Ta snaha je zbytečná, podobně by mohla hovořit teda Praha 4, ale to už je zase takový složitější téma, který já jsem nechtěl nakousávat, ale to, že někdo pošle, stojí se na chodníku, stojí se na přechodu, jako je fajn, že to vidím, ale nezlobte se na mě, takovýhle podnětů je opravdu takové obrovské množství, že tam prostě já stejně s tím nemůžu udělat nic jiného, než že to přepošlu teda městské policii, aby tam ty místa kontrolovala, městská policie to stejně zpravidla ví, takže já si myslím, že daleko účelnější jsou skutečně ty podněty toho typu, tady třeba je poptávka po přechodu, tady bychom rádi přecházeli a pak to můžeme vyhodnocovat jako silniční správní úřady a skutečně to jednotlivě hodnotit. Ale to, že mi někdo pošle fotku jako zaparkovaného vozidla tam, kde nemá být zaparkováno, věřte mi, že to mi mnoho nedá a jak jsem říkal, je dobře, když městská část ví o tom, co se kde děje, ale takovéto jednotlivosti, špatně zaparkovaná vozidla, najdeme skutečně všude a pokud se budeme zabývat špatně zaparkovanými vozidly my a ne orgány policie, tak to bude k ničemu. Děkuju. Já jenom na to zareaguju. Chtěla jsem říci, že důležité je to, aby občan měl jedno místo, kam se v dané lokalitě může se svými problémy obracet. Samozřejmě, že to je problém a že bude nespokojen buď to magistrát, nebo městská část, nebo policie. Ale myslím si, že prakticky to není uskutečnitelné, to dělit tak, aby každý podnět jsme rozesílali úplně někam jinam a uvažovali o tom a občan už vůbec nemá tušení kam. A také jsem chtěla říct, že samozřejmě třeba na příkladu toho parkování, tam nejde jenom o policii, to není pravda, že vám to nepatří vždycky, protože když je někde problém stálý, tak jeho třeba řešit jinak než tím dohledem. Jak jsem říkala, xkrát nějakou stavební úpravou, třeba na městské části Praha 2 je to běžně, ale i u vás máte nádherná místa, která jsou takto řešena, teda pardon, jo, na Šestce, ano, která jsou takto řešena. Ale právě toto rozhodovat, co je na stavební úpravu a co je na represi nebo na dozor policie, to opravdu těžko chtít po administrátorovi portálu. Máte pravdu, jsme s tím určitě to parkování, aby to neodděloval pouze na to, kde nás to vůbec nezajímá. Samozřejmě nejčastější nešvartosti, my máme problémy s parkováním v křižovatkách, čili při rekonstrukcí komunikací, prostě navyšujeme chodníkové plochy. Samozřejmě to je to řešení stavebních, ale já jsem říkal, nepřeposílejte to na všechny složky, na které to musíte přeposílat, to ne, já jsem pouze řekl, městská policie, státní policie, ať už si vyberete jednu nebo druhou složku policie, TSK, to jsou nejčastější subjekty, které by měly být adresáty těch podnětů, které jsou na portálu. Čili doporučoval bych to ne všem, posílejte to městským částem, TSK a policii, to jsou 3 subjekty, a pak si myslím, že to bude jednodušší pro ty občany. Ale je to můj názor, já to dávám jenom jako doporučení, je to samozřejmě téma diskuze. Byl jsem rád, když jsem slyšel, že právě je na řadě teda rekonstrukce portálu, že se to policii bude přeposílat. Já budu rád se samozřejmě na ty podněty podívám, tu možnost mám i bez toho, aniž by mi byly posílaný, na ten web prostě se čas od času stejně každý podíváme. Takže pokud já nebudu muset dělat toho pošťáka aspoň v těch 40% případů, kdy to vždycky přeposílám na městskou policii, tak já budu rád a budu mít čas věnovat se jiným otázkám. Možná ideální by bylo, prosím tě, nemohu. Ideální by bylo, kdyby na každé městské části byla jedna osoba, která by toto činila. Já chápu, že když se to posílá všechno na odbor dopravy, tak je to opravdu práce pro vás navíc, která není vlastně v popisu vaší práce. Že jo? Ale o tom budeme diskutovat. Omlouvám se panu projektantovi. Já jenom velmi krátce zareaguju, ale pak ještě řeknu jednu věc.
jako nejprve budu reagovat jako dopravní projektant, ono vždycky je dobrý podívat se, když se někde opravdu blbě parkuje, tak jaký tam je důvod vlastně, ono, může to být prostě systémová chyba a pak tam třeba stačí nasázet nějaký, nemusí to být prostě sloupky, ale třeba mobiliář, který tomu bude zabraňovat, jo? Takže se to dá třeba řešit i systémově, takže nesouhlasím úplně s těma posledníma větama, že jako parkování vás nezajímá, je to na vaší městské části, ale to je vždycky případ od případu, samozřejmě je to potřeba posoudit. A pak odpovím jako občan, já si myslím, že třeba pana Čecha z Prahy 10 znám a to je velice rozumný člověk, ale tady je třeba evidentně vidět, že prostě nepochopil tu funkci toho portálu Chod se sobě. Tady jako občana prostě zajímá to, že žiju v nějaký městě, v nějaký městské části a narazím na nějaký problém, tak ho přepošlu a první, kdo je, tak když budu Liberečák, tak prostě to pošlu Liberci tomu svýmu úřadu a jako, že tady je nějaký problém a on to jako nějakým způsobem vyřešit a jedno, jestli prostě toho občana nezajímá, jestli to je komunikace ve správě k kraje nebo někoho dalšího, jo, prostě je to na tom území, kde se nachází a předpokládá, že za něj někdo, za jeho daně někdo spravuje prostě to místo, jo, takže vlastně v tomhletom procesu celým je nějaká prostě čára pomyslná, tam je občan, pak je tam prostředník, ten portál Chod si sobě a pak je takovej, já jsem se to tady namaloval, taková změť prostě, kdy si někdo někomu furt něco prostě posílá a neví, komu to vlastně náleží a ten občan prostě nemá na to čas být ten aktivista a nějak jako se zajímat. Jako on si platí ty daně a předpokládá, že se za to bude řešit. Jo, a teďka my jsme tady asi možná dneska z velké části proto, aby jsme si taky řekli, jak to vlastně funguje tady vevnitř nebo nefunguje někde a co je potřeba k tomu nějakým způsobem udělat. Jo, tady prostě přeposílávání mailů na všechny strany, já si myslím, že velice nosná byla prezentace pana Macha, který tam řekl zásadní věc, prostě je to jedna obec, 22 správních obvodů a 57 samospráv. Těch 22 správních obvodů si myslím, že by mělo mít prostě svýho pošťáka a je na každý městský části, která si řekne tak a bude to někdo na odboru dopravy nebo někde jinde, to je jedno. Jestli si pamatujete, za jedný éry tady nedávný bylo na magistrátu takzvaná zelená linka. Tam seděla nějaká paní Zemanová a ta prostě všechny možný takovýhle problémy přijímala a rozesílala to na všechny možné strany. Prostě měla přístup do systému a podívala se, co komu patří. Portál Chod si sobě prostě nemají šanci se dostat do systému TSK, do systému městské části, do těch misisů a do těch všech systémů, do GISů. Jako tam je problém ten, že prostě oni to pošlou, si myslím, v tom dnešním nastavení těm 22 pošťákům, který prostě to vyhodnotí a řeknou tak a patří to tam a tam. Jo, to si myslím, že je zásadní si uvědomit a jestli to bude na policii, na magistrát, na TSK a jakým způsobem se tohle nastaví, to je asi o té debatě, ale prostě tady může mail putovat třeba půl roku, než doputuje na správné místo, jako to by bylo asi špatně. No, děkuji svému předřečníkovi za výborný shrnutí z pohledu občana, protože skutečně pak dál v tom kruhu přeposílání už ta stopa se ztrácí z pohledu občana, takže se může zdát, že se nic neděje. Na další straně ještě, abych to vztáhnul na zkušenost z Prahy 10, kde se začal už před lety řešit generel, ale zůstal u ledu. Nicméně už čtvrtým rokem tam existují dokumenty, které přijalo zastupitelstvo, a sice Mezinárodní charta chůze a strategie pro veřejné prostory Prahy 10, což jsou oba, dá se říct, koncepční dokumenty. A když si občan přečte, tak má dojem, že by se jimi ta městská část měla řídit. Tohle to zmiňuji zejména jako součást své argumentace pro to, proč by to městské části mělo zajímat. Protože vy sice můžete třeba argumentovat tím, že úředníci nesedí v zastupitelstvu a tím pádem, co si zastupitelstvo odsouhlasí, je věc politická a nesouvisí to s místní samosprávou. Nicméně z pohledu občana tyhle ty dvě věci splývají a prostě se to na radnici odkleplo. Máme jednou mezinárodní chartu chůze, ke které jsme se jako městská část zavázali. Tím pádem spousta lidí vychází z toho, že je mezinárodní charta chůze něco, co má městská část en bloc prosazovat. A tím pádem
věci a strategie v souladu s ní. A tím pádem by se měla i zajímat o věci, které v posledku čistě technicistně přeposílá, ať už TSK nebo někomu dalšímu. Chce, jo, pardon, vy jste se hlasil. Pohledně jako občana, já neberu jako městskou část jako odpovědního, ale spíš bych to řekl tak jako kompetentního posoudit, jestli připomínka je adekvátní, jestli to má cenu přepočnat k tomu skutečně odpovědnímu mu a skrýt se 5 let. Je Vermeere Mikulečka upomínat, jak to řeší? Ještě teda pan Havel a už nás upozornili kolegyně, že oběd je hotov. Můžeme pak pokračovat ještě, neboť procházka začíná až po třetí. Pan Havel. Jo, tak já ještě. Máte samozřejmě pravdu z hlediska té obecní části, ale pořád tady se opakuje městská část, příslušná městská část. Ty příspěvky jsou přeposílány většinou silničnímu správnímu úřadu. To znamená odbor životního prostředí a dopravy, odbor stavební a dopravy, nevím, jak všechny se jmenují. A ten příslušný úředník, já jako vedoucí odboru dopravy mám na starosti cca 200 km komunikací. Svých jako silniční správní úřad. Já se nenudím, protože doprava to je živé. Občani požadují dublování zákona dopravníma značkama, zpomalovacíma prahama, odstraňování závad na komunikacích, opravy poškozených dopravních značek, vyčištění pustí, opravy veřejného osvětlení. Promiňte, že vám skáču do řeči, to už jsme... Dále. Já se k tomu dostanu dvěma větama. A teď si vemte, že já dostanu příspěvek z portálu Chod si sobě, který nepřísluší tomu silničnímu správnímu úřadu. Já ho přepošlu na magistrát, kterým to přísluší. Já ten magistrát neřídím po personální stránce, po stránce pracovní. Já nemůžu toho ten magistrát nutit, aby s tím příspěvkem něco dělal, natož aby na to reagoval, aby reagoval na mý urgence, ale pořád na tom portálu to je určeno městské části, potažmo mně, pracovníkovi, který to dostal nějakým způsobem k vyřízení. Proto mi, jak inženýr Čech, tak tamhle kolego z Prahy 6, tak já, tak Praha 2, by byli rádi, aby ten příspěvek před zveřejněním byl konzultovaný třeba se mnou nebo s kýmkoliv z těch pověřených pracovníků. A dohodli jsme se, kam buď to přímo zaslat k vyřešení, anebo že se s tím bude zabývat ten příslušný úřad nebo ta městská část. O to nám jde. Protože my ty organizace neřídíme. Rozumím, ano. Jo? My to úplně chápeme, víme, že to není ideální, ale já už jsem tady několikrát nadnesla a vlastně i pan projektant, hned vám dám slovo, mluvil o tom, že by bylo dobré, aby bylo pro občana jedno místo, ne na odboru dopravy, které by toho pošťáka dělalo na městské části, protože aby to dělal magistrát a každý podnět přiděloval, to asi by nešlo. Ale kdyby na městské části se nalezla odpovědná osoba, která by to rozdělovala, navigovala na to správné místo, tak myslím, že to by bylo pro občana přehledné a že by to mělo fungovat, protože
Ještě pan se hlásil vzadu, pak vy z těch městských částí nebo úřadů se prosím vyjádřete k tomu, jestli to by vám připadalo smysluplné, i pan Mach. Z mého osobního pohledu, já když něco občas sám přispěvu nebo hodnotím, myslím, že určitě jsem přispěl do diskuse příspěvku podaného panem Mačkem ohledně toho náměstí na Čistinkového okolí přímo na webu, tak já právě si myslím, že portál Pocit sobě by měl fungovat právě pro ty systémové věci, co není jako jistý, jako chce to vyvinout diskuzi, jak to vůbec se řešit, jestli policajtama nebo tou stavební úpravou. Druhá věc je jako rozbitý věci, tam z mýho pohledu já osobně, byť to má pro mě tu nevýhodu, že nemůžu dát fotografický příspěvek, tak skutečně používám přímo webové stránky TSK, tak případně si pomůžu portálem MyMapy a když kliknu, mám tam druhé autem fotku, jako se to jmenuje, teď si zapomenu. Google mám, dám tam odkaz, v tomhle místě je tento a tento prvek. Někdo tam krát začku, tam se propadá kanál, tam je tento problém, měl byste to řešit. Druhá věc je, jestli z mýho pohledu takové věci jsou až moc častý, jestli tíhle správci dělají nějaký pravidelné kontroly, podle mě by minimálně jednou za měsíc někdo odpovědný, jestli se správců byste měl procházet a kontrolovat, a podle mě se to vůbec neděje. Děkujeme. To zní rozumně. Necháme si poradit. Rovnaký problém sme riešili aj na Slovensku, čo sa týka komunikácie medzi magistrátom hlavného mesta Bratislavy. Jenom mám technickou, že pak už musíme na oběd, neboť se nám to připeče. No a medzi mestskými časťami, a ja chápem, čo pán z mestskej časti Prahy 4? Obdva? Práva 15. Úplne sa zhodujeme s vami, že treba jedno kontaktné miesto, že mali by ste vždy odpovedať, že to teda registrujete ten podnet, ten problém, ale že nepatrí do vašej zodpovednosti. Na Slovensku to my riešime takým spôsobom, že vždy chceme, aby tá mestská časť odpovedala a určila zodpovednosť, koho to je. A my potom vlastne máme aj tú lokalizáciu určenú, že pod ktorú mestskú časť to patrí, ale zároveň tam máme určenú aj zodpovednosť. A pri tej zodpovednosti je vždy napísané, že mestská časť, alebo potom magistrát, keďže pod magistrát patrí dopravný podnik, mestská polícia, alebo vo vašom prípade TSK. Čiže chápeme aj to, že nie všetko je v kompetencii tej mestskej časti. Čiže možno toto by bola cesta aj pre vás, že by sme spolu vedeli ako spôsobom, že vždy tam určiť, že vyžadovať od mestskej časti odpoveď, určenie tej zodpovednosti, a aj nech potom naďalej, že keď budete vyurgovať magistrát, že aha, my sme vám posielali požiadavku, aby ste niečo s tým urobili, ale je to vaša zodpovednosť, občania to vidia a my sa snažíme ako mestská časť niečo robiť. Čiže vám prichádzajú body za komunikáciu a magistrát trpie tým, že vlastne ničí. A všetci vidia, že to nie je chyba mestskej časti, ale magistrátu. Jenom je otázka, jestli opravdu ten odbor dopravy je to správne místo. No? Takhle potvrzujete trošku, co tady jako se snažíme. Pokud si řídím portál, musím ho nějakým způsobem obsluhovat. A musím se snažit i ty podněty nějakým způsobem řešit. Ne předávat odpovědnost nebo kvůli na někoho jiného. Z mýho pohledu, jsem si uvědomil jednu věc, že podle mě nikdo odpovědný nekontroluje místa, že tam něco ukradný, tam něco rozbitý. Teoreticky, z mýho pohledu, by to mohl dělat měšťák. Zejména, když jsou ukradný značky, ten měšťák by měl jedit, tam ty značky mají být. Bohužel, pane Čechu, diskuze právě skončila, my jsme vás tu dost potřebovali. Pokud nějaký dotaz konkrétní nebo
No, tady... Pokud si vzpomínám, protože ta diskuze probíhala déle a bylo toho více ještě i z předchozích těch prezentací. Prosím vás pěkně, vy ostatní děte povědět moc snad. Mluvilo se o kvalitě práce, že neustále chodníky, které, kde jsou výtluky, že se na těch místech jinde objevují, neustále. Já bych řekl tři zásadní věci. Za první, tím normálním způsobem ten mozaik chodník není možno zničit. No, máte pocit, že když jde někdo pěšky, takže vykopne mozaikový chodník, ne. To je nepozorovitelný. To znamená, že 95% poruch je samozřejmě parkováním vozidel. To vozidel, když se parkuje za parkovaný na mozaikový chodník, tak automaticky, když vidí, že ho rozjede, to je 100%. To je uprostřed chodníku, to, co jsme tady viděli. Jednička u katolika, ale prostě běžně lidi jezdí u chodníka, ani můžou projet, jsou tam populáři, jedou nebo potřebují vyložit děti nebo vyložit materiál, jedou kamkoliv do toho chodníku. Druhá věc je samozřejmě, a to děláme, a to jsou záruky po práci souvisící s úplátkou sítí, obnovou sítí. Tam samozřejmě se stává, že ty závady, i opravy těch závad trvají minimálně 30 dnů, protože podle občanského zásadníku je reklamační doba 30 dnů. Takže my samozřejmě zjistíme, že to v rámci reklamace stejně způsobem jako cokoliv jiného, v tomto státě uplatníme za reklamace, jak se máte to do 30 dnů opravy, ale to mají zákona nárok. A samozřejmě kontroly i oprav se provádí pravidelně, máme systémy zákazů, kdy kontrolujeme před zárukou po provedení. A samozřejmě zásadní problém je speciálně v centru závody, které jsou nejsou způsobeny provedením práce a kvalitou, ale dalšíma subjektama. Dobře, díky. Pak ještě dotaz, protože většina těch nebo velká část těch podnětů se týká vlastně vás. Teoreticky, kdyby v portále byla ta možnost přeposílat to, kdyby tam prostě byla kolonka TSK, nasměrovat to rovnou, byli byste schopni odpovídat? No, my odpovídáme, to, co k nám přijde, odpovídáme. My s tím máme problémy. No, já si myslím, že to je zásadní problém, je v té zpětní komunikaci, že se neodpovídáme, buď na e-mail těch občanů, nebo na městskou část, který to přišlo. Tam lidi přijímáme. Ale to právě občané říkají, že jim nikdo neodpoví. A často to slycháme i u městských částí, že prostě tu odpověď nemají. Víte, co my to někdy zkusíme? Jestli se můžeme s vámi spojit a dohodneme teda případně se osobně, aby ten kontakt nějak se... Já bych doporučil přes toho tiskového mluvčího. Dobře, ale i takové ty výtluky? Prosím? I výtluky, takové ty drobné věci? No, tak něco to, co se tím dostane, tak nám předá samozřejmě, že jo. Někdy ty občany nevyužívají váš portál, ale portál závody, jasný kod je asi 3-4 typů informačních toků, kvůli jdou ti zprávy na TSK, protože se stane, že přijdou ze tří zdrojů na jedno samé místo. Jasně, děkujeme. A poslední věc, pan Čech, jehož zpráv, teda vzkaz jsem tady četla, také navrhuje, aby vlastně v rozpočtu TSK, je to vlastně spíš otázka taky pro pana Macha, byla položka v těch běžných výdajích na opravy, že vlastně pan Čech tam vlastně píše, že nemají zvláštní takovou položku, s který by mohli ty drobné věci, droboučky věci opravovat. Ano. Situace, že na běžnou údržbu máme zrádu na 1 km ano, my... do centru a 1 km, tak 30 až 35 tisíc korun na 1 km. To nebylo samozřejmě ani do minulých, to bylo na 80, 70.
Tak. Jestliže tyto finanční prostředky budou v této výši a nebudou posíleny, tak se takovou dostanou do toho 60. Žádali jsme vedení města každý rok o navýšení těchto prostředků. V roce 2008 jsme uspěli, ale od té doby ne. Pojďme prosím teď obědvat. Děkuji všem zatím a kdo bude mít sílu, můžeme pak diskutovat.